120, pravá 1, 100, pravá 3 plus dlouhá, ještě, pravá 3 plus dlouhá a 80, odboč pravá 3 tyč, odboč pravá 3 tyč. A 100, pravá 2 tyč, váže levá 2 tyč, 60, pravá 3 a 60, levá 2 tyč a 80, levá 1 tyč a 100, pravá 1 do 3 utáhne a váže levá 4 plus tyč a 130, levá 1, 200, pravá 1 přes horizont, možná skok, 200, jeď, 200 a pozor, pravá 4 přes horizont a váže levá 2 tyč a 150, pravá 4, váže levou 3 tyč a 60, levá 3 tyč a horizont, rovně 150, pravá 1, 100, levá 1, 200 úzká a 200 brzda, horizont za domem, odbočujeme levá 5. A 100, pravá 4 přes horizont, pozor, hodně klouže, budou kostky. A odbočem pravá 5. A pravá 1 za dům, krásně, 80, horizont, odboč pravá 6 za balík. A pozor, po levé straně patník, horizont rovně skočí, 120. Levá, dobrý, levá 3 tyč a 200, levá 1 a 100, horizont levá 1 a za ním 120, pravá 1 a za ní 200, pravá 3 tyč most, pravá 3 tyč most a 200, pravá 3 tyč do levé 6, pravá 3 tyč do levé 6 a bordel, jo. Pravá 5 tyč přes hranu, tak 250, pravá 1 100, horizont pravá 1 150, levá 2 plus tyč, pojď, 250, pravá 2, 200 a retardér zleva. A 100, pravá 1 a 100 bude levá 3 přes horizont, jo? Ano. Levá 3 přes horizont a 100, pravá 3 tyč a 200, levá 2 tyč, 300, pravá 3 za ní 120, levá 3 tyč a za ní 120, horizont 50, rovně 200, za ním 200, bude levá 2 tyč, pojď, neboj, 200, horizont 100, levá 3 tyč, 100, levá 3 tyč a 150, Teď to bylo moc. pomalu to bylo, 150, pravá 1, retardér zleva. A 250, brzda odboč levá 6 tyč. Levá 6 tyč. A váže pravou 2 tyč a 50, pravá 3 tyč, pozor, pravá 4 tyč, tady. A 150, pozor, levá 5. To je něco vysypané. Jeď si svoje. 250, na konci pravá 5 tyč. Ano? Ano. A 80, levá 2 tyč a 8, levá 2 tyč, 80 vlásenkou do levé 2, 4 zavírá. Přes horizont ještě. 80, pravá 2 a 130, levá 2 tyč. Levá 2 tyč
Horizont 40, levá 1. Pravá 2 přes horizont tady. Za ním 200, pravá 2 tyč. Pravá 2 tyč. 150 klády, pravá 2 přes horizont. Tyč, 80, levá 1 tyč. 70, levá 1 tyč klame. 90, pravá 1, 100, levá 1 tyč. 120, vidíš, pozor, pravá 5 tyč. A 60, pravá 3 tyč. Váže levá 2 přes horizont. 50, levá 2. 70, pozor, horizont, levá 5 dlouhý. Levá 5 dlouhý. 80, pravá 2 cíl. 100, pravá 3. Už jsme v cíli nebo ne? Jo.